No, tak tady už to ale nejsou perly, to už je něco jiného. No to máš pravdu. Tím jsem se chtěla pochlubit. Čekala jsem, až si toho všimneš. To je novinka, která se jmenuje The Fifth Season by Roberto Coin. Nová značka Roberto Coin. A teďka vlastně vidíš v několika variacích, co ta značka vyrábí. A Roberto Coin, to je italská značka? Ano, to je italský designer, velmi, velmi známý. Tam je to vidět, no, ten italský design je prostě nezaměnitelný. Přesně, přesně. Je to krásný, je to moderní, je to elegantní. Já se snažím o těch kamenech nabírat takový ty moudra. Ono je to zajímavé, ale pro každý kámen něco podporuje, nějaký význam má. A pan Coin, protože říká, chci, aby žena s mými šperky byla ještě krásnější. A aby byla spokojená, aby z ní vyzařovalo to, ta ženskost. Tak proto on tam opravdu do každého dal ten rubín a máš ho ze spoda z toho důvodu, on se ti má dotýkat kůže. Jo, takže máš to jak na náramku, na náušnici. Takže prostě, když je tam rubín, víš, že to je Roberto Coin, nezaměnitelný. To si myslím, že je úžasný. A tohle je, co to je do zelena? To je citrín. To je citrín. Takže máš tady krásný. A ten teda taky má vlastně, ten je proti závisti. Taky jo, dobrý. Odpozor závist. No, že prostě, aby ti ty druhý, jo, to někdy takový, jo, aby ti ty druhý nezáviděl, aby se jako... To by se mi zrovna docela hodilo. No, říkám, na každém kameni je něco, takže již ty zelený, to je citrín, modrej topaz a fialovej ametyst. Je taky proti ničemu, nebo... Každopádně něco. Topaz taky podporuje. Topaz podporuje vlastně jako tvoje sebevědomí. A ono je toho ke každému kameni víc a to já ještě musím pořádně nastudovat, jasně, abych tady každému mohla k tomu něco říct a pak se rozhodne, jo, žena. Podporuji sebevědomí, no tak, abych se potom ještě vešla do dveří. Ale to zase jo. Tak ono, když víš, že něco takového máš na ruce, tak seš v klidu. No já se dívám, že tady máš spoustu náramků, protože já si myslím, že ty jsou teďka modní. Obrovský hit. A různé kombinace jakoby náramků, že je to teďka fakt módní. No to jsem ti chtěla právě ukázat. Podívej, tady už to mám takhle jakoby připravený jako na ukázku. Třeba takovýhle trio. Takhle si můžeš, oni se skládají, jo, takže takhle máš krásně tři, podívej. A vlastně máš den, kdy si chceš říct všechny tři, protože chceš opravdu být vidět, výrazná. A pak můžeš si nechat jeden nebo dva, opravdu, jo, podle nálady a tak to je a teďka náramky jsou teda opravdu hit a to je jejich skládání. A to se dá kombinovat i žlutý zlato, ne? Můžeš. Se stříbrem. Dneska teďka... vlastně se šperky i kombinují, že opravdu dělají zlatý a stříbrný dohromady a spíš je to podle toho, jo, třeba klidně já bych ti řekla, podívej, tyhle dva k sobě můžeš mít, vypadá to krásně, citrín a ametyst a potom vlastně i to, co máš na sobě, by to mělo tak nějak reflektovat a mělo by to být v symbioze. Takže jako teďka v těch špercích dovoleno skoro vše a ty se musíš cítit v tom pohodlně. To je podstatný. Jasně. No je dobrý, že člověk si může prostě koupit takhle třeba dva, tři náramky a různě kombinovat. A máš je na spoustu příležitostí. To máš tak, jinak. Tak. Já teda mám ráno tady ty ten pletený prsten, no to vidíš, jo, to pletený opět, jo, tady to mám ještě vlastně speciálně zabalený, aby se nám to nepoškrábalo. Ale to musíš uznat, že když to takhle dáme k sobě, tak není pod jenom bílá říza a déš. Mě těší, když se tady prostě ty ženy najdou, jo, ten svůj styl a když umíme dohromady dát kolekci, že ta spokojenost je a hlavně víš co, že máš na sobě něco, co víš, že nikde jinde není. A ta značka Roberto Coin, to už je trošku jakoby dražší kategorie, tady vidím ty ceny. To je pravda, to je vlastně teďka to nejdražší, co tu máme. Ta kolekce se jmenuje The Fifth Season by Roberto Coin a i když je to teda stříbro potažený 18-karátovým zlatem, tak ty ceny se tedy pohybují od 10 000 třeba tady
za ten pletený prstýnek až po nějakých 60 za ty mohutné náramky. A to už si potom každý rozmyslí, do čeho třeba chce investovat, ale opět je to velmi ojedinělý design a samozřejmě je to značka. Hele, dneska to máš, džíny si můžeš koupit za 500 a taky za 10 tisíc, takže opravdu tady jde o ty značkový šperky a záleží potom na každém, co si chce pořídit. No. A já si zkusím ještě nějaké náušnice. Líbí se to, že jo? Mm-hmm. Já mám modrý oči. A jo, jo, já naprosto ten topaz je mi jasný, že ti půjde, jo. Tak jako já to vím. Vždycky jdou právě ty modrý kameny k těm očím. Že to vždycky tak ještě zvýrazní. Tak to zkusím. Mělo by to jít lehce. Je to lehce. No vypadají krásně nějakou, na tobě. Já ti ukážu zrcátko. Aby jsi se mohla podívat. Vypadají dobře. No, jako je vidět, že víš kam šáhnout. Vypadají výborně, třeba nějakým večerním šatům, jako tohle by se mi líbilo. Jsou nápadný a přitom vypadají krásně. Je to elegantní.